Dobrodošli na kanal Interslavic Live. Čitateljnik međuslovljanskog jezika. Mali princ. Veljezik u međuslovjanskom. Prijevod. Jan van Steenbergen. Četvrta planeta naležala biznesmenu. Toj člověk byl tako zajetý, že pri prihodu malogo prince dažené podjel glavu. Dobrý deň, riekl mu malý princ. Vaša cigareta ugasla. 3 i 2, 5. 5 i 7, 12. 12 i 3, 15. Dobrý deň. 15 i 7, 22. 22 i 6, 28. Neimaju vrijeme snova ju zapaliti. 26 i 5, 31. Uf. Vsego to bude 501 622 731, 500 milionov čego? A, ty ještě jsi tu? 501 milionov. Už neznaju čego. I mají toliko raboty. Já jsem seriózny člověk, nezabavějí se glupostiami. 2 i 5, 7. 5 milionov čego, povtoril malý princ, který nikogda v žitiu neustupil od postavěnogo pytania, dokoli je nedostal odgovor. Biznesmen podjel glavu. Ve těčeniu 54 let, čto já živu na tuto planety je, bezpokojili mi samo trikratno. Prvý raz byl 22 lieta tomu nazad, kogda nieko i majský hrušč spadl bokvě odkud. Žužal mi tako strašno, že sdílal jsem 4 pogriešky v sčítaniu. Vtory raz, 11 let tomu nazad, i mi jel jsem na patre v matizma. Od siedečego obraza žitia. Neimaju vrieme pohoditi. Já jsem seriózny člověk. Tretí raz. Vot, to sej čas. Jsem pa govoril, 501 milionov, milionov čego? Biznesmen srazuměl, že nemá je naděje, že ostaví se go v pokoji. Milionov tých malých věčej, které se po někogda vidí na nebu, muhy? Ale ne, malé blieskajúče věči. Včely? Ale ne, malé zlaté věči, do kterých snet lienivci. Ale já jsem seriózny člověk. Neimaju vrieme sniti. A, zvězdy? Tako jest, zvězdy. I čto ty děláješ s tými 500 milionami zvězd? 501 622 731. Já jsem seriózny člověk, jsem točný. A čto ty děláješ s tými zvězdami? Čto já s nimi dělaju? Da. Nič to. Posiedaju je. Ty posiedaješ zvězdy? Da. Ale já už uviděl jsem krália, který. Králie neposiedají, oni kraljují. To jest veliká razlika, i čemu ti služi to, že posiedaješ zvězdy? Tomu, že jsem bogatý. I čemu služi ti to, že jsi bogatý? Mogu si kupovat i ne zvězdy, ako nijak to je odkryje. Tutoj člověk, riekl k sobě je malý princ, rasud, že je trochu kako mojí pijanica, tým nemeně postavil mu dalíše pytania. Kako možno jest posiedati zvězdy? Či je sud one, odgovoril razdraženo biznesmen. Neznaju. Nič je. Zatom sud moje, tomu, že já prvý jsem o tom pomyslil, jí to stačí? Očevidno. Kogda najdeš diamant, který nenáleží nikomu, on jest tvoj. Kogda najdeš ostrov, který nenáleží nikomu, on jest tvoj. Kogda tobě je prvomu vpadaje v glavu kaky nebud pomysl, bereš na něho patent, on jest tvoj. A já posiedaju zvězdy, tomu, že prijet mnoju nikto nemyslil o tom, že mogl by je posiedati. To jest pravda, riekl malý princ. Ič to ty děláješ s nimi? Já upravuju je, riekl biznesmen. Já čisluju je i priečisluju je. To jest trudno. Ale já jsem seriózny člověk. Malý princ nebyl ještě zadovoljený. Ako posiedal bych šalik, já mogl bych ovinuti jim šiju i odnesti go soboju. Ako posiedal bych cvět, já mogl bych go urvati i odnesti soboju. Ale ty nemůžeš urvati zvězdy. Ne, ale mogu je položiti v bank. Čto značí to? To značí,
že píšu kolkost svojich zvěst na papirok. A potom kladu to i papirok v zasuvku i zamykaju ju na kľúč. I to jest vse? To jest dostatočno. Zabavno, podumal malý princ. To jest dost poetično. Nu, ale to nejest mnogo seriózno. O seriózných věčach malý princ i měl sovsiem i nepomysly od dorastlých. Ja posiedaju cvět, riekl on ještě, ktorý polivaju vsaký deň. Ja posiedaju tři vulkany, ktoré pročišťaju vsaký týdeň. Ugašený vulkan pročišťaju takože, ibo človek nikogda neznaje. Dlia mojich vulkanov i dlia mojego cvieta to jest koristno, že je posiedajú. Ale zviezdam od tebe nemaje nikakoj koristi. Biznesmen otvoril ústa, ale nenašel ni jedin odgovor, i malý princ odšel. Dorastli zajisto sud sovsiem na dobyčajni, riekl on k sobě podčas svojej dalejšej puti. Peta planeta byla mnogo interesná. Byla najmenšia iz vsich. Na něj miestili se samo uličná lampa i lampař. Malý princ nikako nemogl sobě objasniti, čemu uličná lampa i lampař mogut služiti niekde na nebie, na planety je, kde nemaje ni domov, ni žiteljev. Tým nemene on riekl sobě. Može byti to i človek i jest absurdny. Ale on jest mene absurdny od kralja, samoljubca, biznesmena i pijanice. Prinajmenie jegova rabota ima je nijekaký smysl. Kogda on zapalia je svoju uličnú lampu, to jest kako by rodila se jedna nova zviezda, ili jedin cviet. A kogda on gasi svoju lampu, to jest kako by uspaval toj cviet ili tu zviezdu. To jest mnogo liepo zajetie. I istino koristno, tomu že jest liepo, pribivši na planety je, on pozdravil lampaža s povagoju, dobrý deň. Začto ty jesi prijed hviljeju ugasil svoju lampu taky jest prikaz, odgovoril lampař. Dobrý deň, kaký jest prikaz? Gasi ti lampu. Dobrý večer. I opet ju zapalil. Ale začto zapalil jesi ju snova? Taky jest prikaz, odgovoril lampař. Nerazumieju, riekl malý princ. Nemá je ničego razumieti, riekl lampař. Prikaz jest prikaz. Dobrý deň, i ugasil svoju lampu. Potom on obtrel si čelo nosovkoju s červenými klietkami. Ja i majú strašnú rabotu. Niekogda ona byla razumná. Utrom jesm gasil, a večerom zapalial. Čries ostalo čest dňa mogli jesm odpočívati, a čries ostalo čest noči spati. A od toho vriemena prikaz priemienil se? Prikaz nepriemienil se? Riekl lampař. I točno v tom jest tragédia. Od goda na god planeta vrti se brzieje i brzieje, a prikaz nepriemieniaje se. Nu i, riekl malý princ. I nyní je planeta diela je polný obrat za jednu minutu, a ja už ne imaju ni sekundu odpočinka. Zapaliaju i gašu jedin raz za minutu. To jest smiešno. Dny u tebe trvajú jednu minutu. To sovsiem nejest smiešno, riekl lampař. Minul už je miesec, odkogda mi dvoje razgovariajemo s soboju. Miesec? Da. 30 minut. 30 dnev. Dobrý večer, i on ponovno zapalil svoju lampu. Malý princ pogledal na niego i v sebolie ľúbil toho lampaža, ktorý byl takový verný svojemu prikazu. On vospomniel zapady solnca, ktoré iskal, samo priesúvajúči krieslo. Chtiel pomokti svojemu priateľu. Znaješli? Ja znajú spôsob, že bys odpočíval. Kogdali zahočeš, samorazumno ja hoču odpočívati, riekl lampař. Ibo možno jest byti jedno vriemeno vierny i lienivy. Malý princ prodlžil. Tvoja planeta jest tako malá, že triemi krokami môžeš obytti ju vsu. Trieba ti jedino hoditi pomalo i budeš postojeno v solnci. Ako zahočeš odpočeti, to kda budeš hoditi. I deň bude trvati koľko ty hočeš. To mi mnogo nepomože, riekl lampař. Ja najbolie v žitiu ľubiu spati. Nešťastný jesi, riekl malý princ. Nešťastný jesm,
potvrdil lampař. Dobrý den, i ugasil svoju lampu. Tutogo člověka, řekl k sobě je malý princ, dal je prodolžajuči svoju put, priezerali by vsi ostali, král, samoljubec, pijanica, biznesmen. Tým nemeně on jest srietních jediny, který mne je neizdava je se směšný. Može byti tomu, že on zajma je se něčím iným neželi samým soboju. On vozdohnul s žaljem i riekl si ještě. Tutoj člověk jest srietních jediny, s kterým já mogl bych spriateliti se. Ale jegova planeta zajisto jest velje malenka. Nemá je města dlia dvoch. Malý princ daže nesmíjel priznati sobě, že žalí mu bylo ostaviti ovu blagoslověnu planetu najbolie zaradějných 1440 zapadov solnca v tiječeniu 24 časin. Šestá planeta byla 10 razov večša. Na něj žil starý gospodin, který písal ogromné knihy. A, pozri, i sledovateli, i skriknul on, ugleděje vše malogo princa. Malý princ usedl pri stolu, trochu zaběhany. Toliko už je naputoval se. Odkud ty jesi, zapytal mu starý gospodin. Čto jest to za tolsta kniga, riekl malý princ. Čto vidíla je tetu ja jesm geograf, riekl starý gospodin. Čto jest to, geograf? To jest učený, který znaje, kde nahodet se moria, rieky, grady, gore i pustyně. To jest mnogo interesno, riekl malý princ. Nakonec jedna istýna profesia i razgledejel se po geografovoj planetie. Nikogda ještě on neuviděl ravno veličstvenu planetu. Velie krasiva jest vaša planeta. Sutli tu okeány to nemogu znati, riekl geograf. Ach, malý princ byl razočarovaný. A gory? To nemogu znati, riekl geograf. A grady? Rieky i pustyně? To takože nemogu znati, riekl geograf. Ale vy jeste geograf. Točno, riekl geograf, ale já nejsem isledovateli. Neimaju tu ni jednogo isledovatelia. Geograf nezajímaje se čisljenjem gradov, riek, gor, mori i okeanov. Geograf jest priemnogo važna osoba, že by šel na prohodky. On neodhodi od svojego pisalnogo stola, ale prima je v svojem kabinetu i sledovatel jev. On razpitiva je jich i zapisiva je jih nevospomněna. I ako vospomněna nieko jich srietních izdavajut se interesne, geograf kaže raziskati moralinost togo i sledovatelja, začto? Tomu, že i sledovatelji, který lže, by pričinil katastrofy v geografičných knigách. I takože i sledovatelji, který priemnogo pije. A zač to? Zapytal malý princ. Tomu, že u pijaných ľudí vse dvojí se jim v očach. To kda geograf zapisal by dvě gory tamo, kde jest samo jedna. Já znaju někogo, govoril malý princ, kto byl by loši i sledovatelji, to jest možno. Vot, kogda moralinost i sledovatelia okaže se dobrá, to kda kaže se raziskati jegovo odkrytie. Idu gledati na miestie? Ne. To jest priemnogo složeno, ale že daje se od isledovatelja, že by priedložil dokazy. Ako tyče se, napríklad, odkrytia niekojej velikoj gory, to kda nehaj on prinese veliké kamene. Naglo geograf vozbudil se. Ale ty pribyl jesi izdaleka, ty jesi isledovateli. Ty opiši mi svoju planetu i geograf, otvori vši knihu zapisov, naostril svoju olovku. Ibo razkazy i sledovateljev najprvo zapisivaje se olovkoju. Potom čekaje se až i sledovateli priedloži dokazy. A doprva to kda priepisivaje se jegové razkazy černilom. No i čto? Zapytal geograf. O, u mene ne jest mnogo interesno, riekl malý princ. Vse jest malo. Ja imaju tři vulkany. Dva dějuče vulkany i jedin ugašeny. Ale člověk nikogda neznaje, potvrdil geograf. Já takože i maju cvět. My nezapisivajemo cvěty, riekl geograf. Zač to? To jest najkrasivější na světu. My nezapisivajemo je,
riekl geograf, ibo cviety sud efemerne, čto znači to, efemerne? Knjigi o geografiji, riekl geograf, sud najcenjejše knjigi iz vsih knjig. One nikogda ne zastarjevaju. Biva je to mnogo rijetko, že gora prijemjenje mjesto. Biva je to mnogo rijetko, že okean usohne i stane bez vody. Mi pišemo o vječnih viječah. Ale ugašene vulkane mogu probuditi se, prijerval go mali princ. Čto znači to, efemerne? Sud li vulkane ugašene ili dijejuče, nam to jest bez značenja, riekl geograf. Čto dlija nas jest važno, to jest sama gora. Ona ne prijemjeni se. Ale čto znači to, efemerne, povtoril mali princ, ktorý nikogda v svojem žitiu neustupil od postavienogo pytania, dokoli je nedostal odgovor. To znači, ogrožené skorošnem i sčeznením. Moj cviet jest ogrožený skorošnem i sčeznením samorazumno. Moja roza jest efemerna, govoril k sobě je malý princ, i ona ima je samo četyri trny, da by mogla se obraňati proti v světu. A ja jsem ostavil ju na mojej planety je sovsiem samu. To byl prvý moment, kogda jego vzel žali. Ale potom vratila mu se smělost, čto vy sovietujete mi posiete ti, zapytal. Planetu Zemiu, odgovoril geograf. Ona ima je dobrú slavu, i malý princ pustil se v put, mysleči o svojem cvietu.